Běž si ho vzít. No honem si ho vem. Vem si ho. No běž si ho vzít, honem. No běž ma. No běž si ho vzít, honem. Běž si vzít míček. Běž si, honem ho přines. Honem. No přines míček. No honem. Honem přines míček. Šupej. No vem si míček. Honem ho přines. Honem ho přines. No honem ho přines. No honem ho přines. Nemáš míček. No ještě to zkusíš? Ještě? Ještě umí. Ještě to zkus. Přines míček, honem. No dej mi ho. Nemáš míček. Honem. Na to kašleš, jo? Na to prdíš.